Dobrý večer. Začneme měsíčním výhledem. Modrá křivka minimální teploty se ještě v sobotu a v pondělí velice nebezpečně blíží nule. Počítejte tedy určitě s přízemními mrazíky. Pak už by ale měly stoupat jak ranní, tak odpolední teploty. Až do začátku června by tak měla být maxima kolem 20 stupňů Celsia. Déšť ale bude zřejmě i dál přicházet hlavně v přehánkách a bouřkách, takže někde může pršet hodně a jinde zase vůbec. Vody v řekách přibylo, a tak v Česku není před víkendem žádná nesízná řeka. Ty v tabulce mají vody nejmíň a jejich hladina se tedy pohybuje na hranici síznosti. Na všech ostatních je situace lepší. Voda je ale zatím docela chladná. Nejteplejší je Dyje, 15 stupňů. Dost vody je i v Labi u Mělníka. Reportáž Petry Tachecí a Pavla Pavlase uvidíte v Událostech. Zatímco Čechami dnes prošly přehánky jen ráno a pak už svítilo slunce, na Opavsku vydrželo pršet až do odpoledne. Teď už se ale vyjasňuje všude. A taky Středomoří. Voda přes 20 je sice jenom na africkém břehu, ale tenhle týden přibylo míst, kde se voda ke 20 aspoň blíží. Pokud vás zajímá kompletní předpověď pro letoviska, vysíláme ji mezi Událostmi a brankami na 24. Za upozornění stojí španělské břehy, včetně Baleár. Podíváme se na další mapu, kde uvidíme vodu teplou 19 a vzduch i přes 40 stupňů Celsia. To jsou hodnoty běžné spíš v červenci. Současná vlna veder ve Španělsku ale dnes končí a teploty přes 30 by se měly zítra přesunout na Sicílii. Jenom týden po prvním ničivém tornádu sezóny na severu Německa registrují naši západní sousedé další. Tentokrát u Augsburgu. Tornádo samotné zřejmě nikdo nezachytil, ale jeho následky vidíte na obrázcích a jsou výmluvné. A proč právě tam? Mapa s průměrným ročním počtem tornád mluví jasně. Nejvíc tornád je v Německu, státech Beneluxu a taky na severozápadě Česka, tedy v té nejčervenější oblasti, mezi 50 a 100 ročně. Těch, co ničí jako včera v Německu, je ale mnohem, mnohem míň, tak 10 až 15 za rok na celém kontinentu. Dnes tu mám i jeden západ slunce. Zajímavý je tím, že není natočený na Zemi, ale na Marsu. Je to první barevný klip, který tam natočila sonda Curiosity. A ještě pohled na největší z havajských ostrovů. Láva ze sopky Kilauea prorazila otvor v boční stěně a vychrlila žhavé magma, prach a popel. A my se taky podíváme na vaše fotky, respektive obrázky ze sociálních sítí, které začínáme v Maďarsku. Tohle jsou tam včerejší bouřky. A zůstali jste pozadu jen docela nepatrně, v počtu. Jinak ale vidíte, že blesky jsou taky impozantní a tyhle jsou z okolí Blatné. Můžeme se podívat i na další obrázek, na kterém bude včerejší západ slunce. Žádná láva, žádný oheň. Teď se podíváme na ranní přehánky ve východních Čechách. Ty budou hned na následujícím obrázku a taky uvidíme, že na východě země pršelo nejenom v dopoledních, ale i odpoledních hodinách. Teď se ale prohlédneme aktuální radarové odrazy. Na těch bude dobře vidět, že kolem třetí nás trvalejší déšť opustil a teď už máme jednu malou přehánku v Moravské bráně. I ta se ale rozpadá, oblaků na obloze ubývá. A družicové záběry, ty už naznačují, že na východě kontinentu jsou bouřky ještě v těchto chvílích. Jinak ale od západu už k nám spěchá další oblačnost. Ve své severní části jakoby se rozpadala, v té jižní ale nabývá na mohutnosti. Právě na jihu Čech se tak můžou zítra vyskytnout přehánky nebo slabounký déšť častěji než jinde. Všimněte si, jak se ty dešťové pásy přelévají spíš do Rakouska a do Maďarska, než že by mířili k nám do České republiky. Biozátěž pro zítřek na jedničce, v noci bude jasno nebo skoro jasno, spíš na jihu až zataženo a k ránu s ojedinělým deštěm. Můžeme počítat s tím, že ještě dopoledne se bude déšť slabě vyskytovat, pak se budou ale oblaky rozpadat a maxima vystoupí na 16 až 20 stupňů Celsia. V sobotu budou přehánky ojedinělé na západě. V neděli je můžeme čekat ojediněle spíš na horách. V pondělí se projasní a taky ochladí. Už od neděle čekejte maxima pod 20 a pak se bude dál oteplovat. Zhruba do poloviny příštího týdne. Zítřek bude ale slunečný. Teď Události.